Volkswagen Polo Cup letos poprvé míří za hranice Německa. V rámci 8. víkendu DTM se představí ve španělské Barceloně. Matěj Steinhoff v průběžném pořadí stále vede, ale hodně nebezpečný mu bude Max Sandritr, který vyhrál poslední 3 závody. A jak si povede Čech Tomáš Mičánek? Podaří se mu zlomit smůlu z posledních závodů? To vše uvidíte v přímém přenosu závodu Volkswagen Polo Cupu na programu Sport 5.